Dobrý den, vítám vás všechny. Mé jméno je Vladimír Lech. Všichni vítejte v soutěži. Kdo chce být milionáře? Dobře, spočítejte, kolik vás bude hrát. Vynásobte to 10, výsledek vydělte 20 a pak vynásobte 2. A nyní zvolte číslo. Čau. No tak, čau lidi, vítám vás. Tak je psem, a tady novou hru a to, kdo chce pít milionáře. A se mnou je tady pan Pár. A vítězem se stal Václav Pár. Tak, jdeme pokračovat dále. A uvidíme, kdo je lepší. Mezi náma. Tak, jdeme na to pokračovat. Jeden player. Takže vy nebudete hrát s nikým jiným. Opět. Ne. Jenom virtuálně. Ano, další z řady soutěžících. No dobře, teď si vyberte milionáře, kterého chcete zmlátit. Vladimíra Kovovýho. Vidím, že dáváte přednost domácím lotrům před zahraničními. A ano, tohle jsou vaše mlátící klávesy. Já to vím už dávno, jsem to hrál. To je hodně lety. Ahoj, všichni vítejte v soutěži, kdo chce být milionáře. Dobře, zde jsou pravidla. Zeptám se vás na řadu otázek. Pokaždé, když odpovíte správně, necháme vás zmlátit milionáře. Pokud dokážete porazit milionáře až na samé dno, aniž byste odpověděli jedinkrát špatně, vyhrajete. Zní to jednoduše, že? Ale pamatujte si, že když odpovíte jednou špatně, tak prohrajete. Dobře, jdeme na to. A teď přišel čas začít hrát soutěž Kdo chce být milionáře. Tak, rodiště mistra Jana Husa je... Je to A? Je to B? Je to C? Nebo je to D? Tak, která odpověď se vám zdá správná? Máte k dispozici všechny tři nápovědy. To nevím, teďka. Bojíte se, co? Jo, Husa fakt se umím. Hlavní město Skotska je... Ne. Je to A? Je to B? Je to C? Nebo je to D? Tak tady jsou odpovědi. Dobrá, využil jste a je tu chvíle pro věštící kouli. Poté, co zvolíte odpověď, vám věštící koule řekne, co si o vaší volbě myslí. Pak si můžete zvolit novou odpověď a nebo ponechat odpověď původní. Dobrá, kámo, vyber odpověď, kterou považuješ za správnou. Tak, dělej. No, podívejme se, co nám řekne věštící koule. No, tohle by vám mělo ušetřit nějaké nesnáze. Dobrá, teď vyberte vaši konečnou odpověď. Co? Cože? Nezapomeňte, že vám zbývá... Dobrá, 50 na 50, dohodnuto. Odebereme dvě chybné odpovědi a vám zůstane šance 50 na 50. Na správnou... OK, máte šanci 50. Je čas na konečnou odpověď. Já fakt nevím. Tak vy jste si vybral odpověď B. A správnou odpovědí je... B. O, můj bože, vy jste to uhád. Je to správně. A no, důvod, těším, proč no. se to jmenuje 50 na 50, je to, že musíte dát půlku výhry publiku, které vám zachránilo život. A já hodou. OK, náš jedinečný hráč. Připravte se na nářez. Easy, baby. Oh, Nelly. Oh, come on, little fella. Oh, ah. Oh, little mama's boy. Tohle stačilo, abyste jim ukázal, že to myslíte vážně. Tohle není žádný valčík, lidičky.
Uvidíme, jak si poradíte s touto otázkou. To nevím. To bude asi blbý. Loket je jednotka. To si dělají sranu. Je to A? Je to B? Je to C? Nebo je to D? Tak asi... No, já jsem četl, teď jste na řadě vy s odpovědí. To bude fakt, pan bude lepší než já. Vypadá to tak. Jste stoprocentně rozhodnuti. Konečná odpověď? Vaší volbou je D. Podívejme se, zda máte pravdu. A správná odpověď je... A opravdu jste to myslel vážně? Zvažoval jste vůbec jiné možnosti? No. Dobrá, tedy náš týpek. Jeje, sotva jsme zařadili jedničku, už jste ztratil kontrolu nad řízením a vjel přímo do příkopu. Cože? Kdo píše tenhle scénář? No, to bylo vzrušo. Jestli jste byli první nebo poslední, není důležité. Důležité je, že beru za každé slovo, které přečtu, přibližně 3000. Tak právě jsem schrábl dalších 9000. A tohle bylo dalších 18000. Těším se na vás v příštím pokračování naší show Kdo chce být milionáře? Napište mi dalších 42 litrů. Tak, zkusíme to ještě jednou a uvidíme. Fajn lidi. Kolik? Oh, sole mio. Že? Dobrá? Dobrá. Dělej. Makej. Jo, dáme si ho. Takže bojovní... Tenhle. Ano. Tohle jsou vaše... Jo, já to vím. Já to znám. Vy mě nenecháte domluvit? Ne. Stačí dost, že mě přerušuje moje manželka. Ty vole. Složením červené a modré barvy vznikne barva... Je to A? Je to B? Je to C? Nebo je to D? Máte k dispozici všechny tři nápovědy. Dobrá, 50-50, dohodnuto. Odebereme dvě chybné odpovědi a vám zůstane šance... OK, máte šanci 50... Tak, to je zajisté vaše konečná odpověď? Ano, tak, pane. Vy jste si vybral odpověď B. A správnou odpovědí je... B! Ano! Bingo! Je to tam. Je to správně. A důvod, proč se to jmenuje 50-50, je to, že musíte dát půlku výhry publiku, které vám zachránilo život. Dobrá, tedy sečteno a odtrženo. Vaše kozist vás očekává. Zbývá jen půl melounu. To dobře. Takovouhle nakládačku už jsem pěkně dlouho neviděl. Dobrá tedy. Jste připraveni na další otázku? Odpovězte mi. Jste připraveni na další otázku? Ano, dobře. Tady je. Jedem. Co chrání štucl? Ty vole. Je to A jako Adam? Je to druhé písmeno abecedy, běžně známé jako B? Je to C jako cirkus? Nebo je to dobrá? Využil jste již je... Bojíte se, co? To vůbec nevím, co to je, tyjo. Kolik stupňů Ježiš. Má pravý úhel? Ještě lepší. Je to A? Je to B? Nezapomeňte, že vám z... A je tu chvíle pro věštící. Dobrá, kámo, vyber odpověď, kterou považuješ za... No! Podívejme se, co nám řekne věštící koule. Moje zdroje říkají ne. Konečnou odpověď. Jste si skutečně jist s odpovědí? Opravdu? Určitě? Nechcete žádnou nápovědu? Vaší volbou je D. Jak asi, že to Podívejme se, zda máte pravdu. A správná odpověď je... C. Ne. Není to správně.
Rád bych vám dal ještě šanci, ale bohužel nejde to. Ano, hokejový puk. Jeje, sotva jsme zařadili jedničku, už jste ztratil kontrolu nad řízením a vjel přímo do příkopu. Cože? Kdo píše tenhle scénář? A takhle se rozdrobil koláč. A jaký koláč? Podívejte se, já nevím, o čem mluvím. Zavřou mě do klece a nepustí mě dřív, než je čas hrát hru Kdo chce být milionáře. No, já bych pak nevyhrál ani korunu, nezavíte to, bohužel lidi. Tak aspoň pan pár vyhrál 60 tisíc, gratulujeme. 60 tisíc, mějte se krásně. A my se uvidíme zase příště u nějaký další hry. Tak se zatím čus!